Dobrý den, já jsem Adéla Sluková, spoluvedoucí hostesek Nadačního fondu Slza zvířat a chtěla bych poděkovat Nestlé, Purina Pet Care a všem jejím zaměstnancům a hlavně Lence Vašutové, našemu andělu z Puriny, za krmivo, které nám zase poslali a už jsme od nich dostali krmivo za 1,5 milionu korun, což je obrovská pomoc pro všechny naše partnerské útulky a pro všechna zvířátka, takže moc děkujeme.